Máte talent? No, tak uvidíme. Co si myslíte, máte nebo nemáte? Já si myslím, že už... Jo. Že už jo? Já bych se s tím nějak nehlásil, zase tak exhibicionní stanice, abych se všichni jenom ztrapnit. No tak to jsme chtěli slyšet. Tak prosím, ať se vám daří. Nech to je čokoľvek. Saxano, v kniává zaných kůží, zapsáno, kouzele víc než dost. S cizími slovy ti jedna z nich poví, jak muži slovy, buď pán admirál, nebo král. Vem oko svojí, pak kde se ze mnou je to svařanej k sobě, co byl a byl sám. Zapsáno, kouzle víc než dost, zapsáno. Díky. Tak strašný? No, ano, přesně jak říkáte. Ale já bych zase tento váš potenciál určitě využil, vědět, s tímto hlasem můžete dabovat hocičo, například Káčera Donalda, alebo Mickey Mouse, alebo hociakou animovanou postavičku. Ale spievať by som maximálne v tých karaoke baroch po 3. hodine ráno, keď už hostia nie sú.